Vám, brácho. Vítej v Thanosově vesmíru. Díky. Když mi dáš. Nazdar, seniorito. Sorry, brácho. Tak budu fakt nasranej! Jsi sjetej? Nebo ti jeblo? Si myslíš, že mě můžeš poučovat? Jak jsi na to přišel? Fosile. Nemám tucha, o čem to jako mluvíš. Chtěl bys taky? Tak pojď. Chtěl bys taky? Tak pojď. A jsme zpátky, vysráči. Jo? Sklapnout. Ty mě neznáš. Měla bych? To zas ne? Ale můžeme se poznat tady. Kolik ti je? To mě jako balíš. Kolem tu vidím jenom samej plevel. A hledám kytku, co by byla vyšší level. Rudou i žlutou jsem Thanos Slayer. Když mi dáš. Znáš mě? Ne? Tak co nový rok? Chlastala si mě měla vidět, jak jsem se ožral. To tě asi hodně zajímám, co? Skibidi Sigmaris Rizle, jo. Skibidi Sigmaris, jo. You are smash. Chtěl bys taky? Tak pojď. A jsme zpátky, vysráči. Jo? Sklapnout. Ty mě neznáš. Měla bych? To zas ne? Ale můžeme se poznat tady. Kolik ti je? To mě jako balíš. Kolem tu vidím jenom samej plevel. A hledám kytku, co by byla vyšší level. Rudou i žlutou jsem Thanos Slayer. Když mi dáš.